stýká. Je to opravdu pohled z ptačí perspektivy, nemyslete si, že vás tady naučím statistiku, ale spíš vám ukážu, co máte hledat, co vám může ta statistika, čemu vám může a čem nemůže pomoct. A prozradit vám tady nějaký kriky, který je užitečný vědět, než se pustíte sami třeba do nějaké analýzy dat. Tak, povíme si, tohle bude rozdělení vlastně do třech částí. Jednak si povíme v části tady něco o úloze statistiky a o exploračních metodách. V té druhé části po přestávce si řekne něco o konfirmačních metodách a ty triky všelijaký a rady, tak ty budou zase v nějaký kratší přestávce. Tak. Poslání statistiky. Statistika nám pomáhá odhalovat zákonitosti v našem stochastickém světě. Ten svět, ve kterém žijeme, tam hraje velikánskou roli náhoda a tím pádem ty jevy jsou tak nějak jako překrytí do značné míry. Ty zákonitý jevy jsou překrytí těmi náhodnými. Vám ta statistika nám umožní odfiltrovat ty náhodné jevy a nebo aspoň jejich vliv nějak odhadnout, kvantifikovat, jak moc při existenci pojeme toho jevu uplatňuje právě náhoda. Kde se ta náhoda bere? Odkud? Proč teda ty naše data experimentální jsou ovlivněny tím náhodou? No hraje tam roli chyba malých čísel. No, když sledujeme vliv toxoplasmózy na inteligenci, tak kdybychom měli na jedné straně všechny nakažení toxoplasmózou, na druhé straně všechny nenakažení, tak by nebyl problém se podívat, který jsou inteligentnější a který ne. Nebylo by to daný náhodou. No, ale my máme vždycky nějaký vzorek. Ten vzorek někdy je relativně malý a tím pádem to, jak jsme ho vytáhli, který lidi konkrétně třeba jsme si vytáhli z té celkové populace, tak to může být ovlivněno náhodou. Zrovna jsme měli štěstí nebo smůlu a vytáhli jsme v jedné skupině zástupce třeba těch nakažených, kteří byli inteligentnější než je podmíněné a všichni druhy, kteří byli podprůměrně. Takže chyba malých čísel, velikost výběrového soudu do našeho vzoru. No a druhý zdroj náhody je, že například ten studovaný jev může být ten vliv toho faktoru, který nás zajímá, může být překryt vlivy jiných z hlediska toho studovaného jevu náhodných faktorů. No. Vliv stáří na tělesnou váhu, tak to může být daný tím, že prostě váha vůbec není ovlivněná stáří, ale ve stáří se zvyšuje riziko těch a těch onemocnění a tím pádem jsou těžší. A nebo ve stáří mají víc zdrojů, tak se víc přejídají. No, takže spousta jevu může ovlivnit ten jev, tu vlastnost, kterou my chceme studovat. A my musíme odfiltrovat nějakým způsobem vliv těchto z našeho pohledu náhodných jevů. Statistické metody rozlišujeme na explorační a konfirmační. Explorační tam zjišťujeme, hledáme ty vlastnosti toho systému. Říkali jsme si v minulý přednášce, popisujeme vlastně signály na výstupech toho systému. Hledáme nový jevy, které se uplatňují.
jakoby děje, které třeba nebyly tím popsané. A musíme je odlišit od těch náhodných dějů. Takže k tomu nám slouží explorační metoda. Konfirmační metody, tak ty jsou k tomu, aby jsme potvrdili nebo vyvrátili nějakou naší hypotézu. Ve statistice, aspoň v těch hlavním směru, je to tak, že teda chceme vyvrátit nulovou hypotézu, která říká, že ten jev, který vidíme, třeba že ty natažený ženy jsou inteligentní, je daný náhodou. Je to daný čistě jenom tím, že jsme měli malý vzorek a zrovna se nám to tak sešlo. Takže teď v téhle první části se budeme věnovat těm explorační metodám. Tadyhle jsou, tohle nás čeká, samozřejmě opravdu jenom jako takové přehledy. Takže popisná statistika. Určitě všichni znáte průměr. Chceme spočítat, jak je průměrný plat v České republice, tak z nějakých statistických údajů se dá spočítat průměr. Upozorňuji, že jako neexistuje pouze aritmetický průměr, ale v řadě oblastí, včetně třeba populační biologie nebo evoluční parazitologie, je důležitější geometrický průměr. Aritmetický průměr je, že nasumujete tu veličinu u všech jedinců a pak vydělíte počtem těch jedinců. Geometrický je, že vynásobíte tu veličinu u všech jedinců a pak to odmocníte entou, pak spočítáte entou odmocninu z toho prostého čísla, který vám vyšlo tím násobením. Harmonický průměr zase jedna lomeno tou hodnotou a to celé se potom zase převrátí, zase se to udělá jedna lomeno tím, co nám vyšlo. Takže v různých oblastech se použije výhodný používat různý typy těch průměrů. Proč v populační biologie je důležitější ten geometrický průměr? No, protože třeba když studujeme, jak ubejvá polymorfismus u jednoho a druhého druhu, tak důležitější jsou ty sezóny, kdy ta populace je malilinkatá, než ty, kde je velikánská. Takže kdybychom spočítali, kdy fluktuovala populace třeba nějakého pavoče na jeden rok, tam na té populaci bylo milion jedinců a druhý rok jeden jedinec, tak aritmetický průměr byl do 1,5 milionu, takže by to vypadalo, že to je velikánská populace a že teda tím pádem tam zůstane spousta polymorfismů. Ale ono ve skutečnosti ta váha toho té sezóny, kde tam byl jenom jeden, je neskutečně větší, je to mnohem důležitější, než jako to, ta sezóna, kde tam bylo milion. Takže v takovýchto situacích je potřeba použít jiný průměr. Že nezapomenou, že kromě aritmetického průměru jsou i jiné průměry při řešení té úlohy, co zrovna řešíte, už je mnohem přesnější. Medián a kvantily. V mnoha případech není důležitý ten aritmetický průměr, ale najít tu hodnotu, která je typická nějakým způsobem. Třeba tím způsobem, že je tam nejčastější. To by byl modus. A nebo tím, že ze všech těch jedinců právě polovina má tu hodnotu menší, než je ta střední hodnota, který říkáme medián. A tím pádem polovina má větší nebo stejnou. Prostě s těma stejnýma je to problém, že pak je tam hodně ve středu těch, kteří to mají stejný, tak vlastně
ten medián taky může být trošičku zkreslený. To je v tom středu. Takže medián a modus. Je dobrý, když popisujete svý data, tak tam udat nikoliv jenom ten průměr, ale i minimálně ten medián. A v ideálním případě je teda dobrý tam ukázat histogram, protože někdy tyto ty čísla samo o sobě jsou zkreslující. Může se ukázat, že je to jako rozdělení třeba dvou vrcholů. Takže bude část budou mít takhle nízký plat, ale najednou se tady objeví nějaký plat, který bude, kde teda spousta lidí bude mít třeba takovýhle platnou plat. To tak často nebývá, ale v biologii velmi často zjistíme, že to rozdělení je vlastně dvou vrcholů. To už my jsme pomocí mediánu nebo jakýhokoliv průměru nebo odhalů, takže vždycky, když budete pracovat s daty, tak si je zobrazte jako histogram. Histogram, tady jsou ty hodnoty, rozmezí hodnot 7,5 až 14 tisíc, tady je 14 tisíc až 20 tisíc a tak dále. A na ose Y je procento lidí, který tenhle ten plat v tomhle rozmezí má. Tam jedině můžete odhalit, že tam bude nějaký prostě třeba dvou nebo tří okolový rozdělení. Tak, to byla charakteristika polohy, tý střední hodnoty. Když chceme charakterizovat disperzi nebo variabilitu, tak to můžeme udělat zase různým způsobem. Nachytali jsme tamhle, nazbírali jsme, postříleli jsme hejno mravců a zajímá nás, jaký tam jsou, jak jsou velký, jak jsou těžký. Tak nás nezajímá jenom ta průměrná váha, ale zajímá nás velmi často i jak variují, jaký je tam ten rozptyl. Tak můžeme napsat rozsah třeba, že nejlepší vážil tolik a tolik a nejtěžší vážil tolik a tolik. Takže to je ten rozsah, range. Pochopitelně tohle nebývá moc přesný, protože tam může být nějaká opravdu odlehlá hodnota, nějaký netypická hodnota, nebo dokonce chyba v tom měření může způsobit velké rozšíření toho rozsahu, přitom jako je to jeden jedinec. Takže přesnější nebo lepší obraz o tom o rozdělení, o té disperzi nám řekne třeba variance, kterou označujeme variance neboli rozptyl, sigma na druhou. Spočítáme tak, že si spočítáme ten průměr, hodnotu každého jedince odečteme, od něj odečteme ten průměr, to umocníme na druhou, ten rozdíl od toho průměru a pro všechny jedince v té populaci to takhle pěkně nasumujeme. Takže je to součet tadyhle těch umocněných na druhou odchylek od průměru lomeno počtem těch jedinců. V případě, že se jedná o výběrový soubor, že to není ten základní soubor, ale vytáhli jsme si s něčinou vzorek, tak to nevydělíme N, ale vydělíme to N minus 1. Dá se odvodit proč, ale rozhodně to děláme. Kromě variace rozptylů můžeme uvádět směrodatnou odchylku a často uvádíme správně směrodatnou odchylku, značí se S nebo S.D. nebo velký S malý, velký D, prostě to je jedno a to samý, není to úplně ustálený. A to se spočítá jednoduše jako druhá hodnocina z toho rozptylu.
velmi doporučuji vaší pozornosti koeficient variace. Protože ten je normovaný tou hodnotou, tou průměrnou hodnotou. Je to směrodatná odchylka lomeno tím průměrem. Proč je tohle výhodný? No, protože ta směrodatná odchylka je v jednotkách toho měření. Takže když prostě nám budeme měřit blechy, tak jako tam bude směrodatná odchylka bude v nějakých jako stovkách mikrometrů nebo něco takového. Možná v desítkách mikrometrů. A když budeme měřit slony, takže má. A když budeme měřit slony, tak ta směrodatná odchylka bude v decimetrech, nebo já nevím v čem. Takže bude vypadat jako, že je velikánská. Přitom variabilita těch blech může být mnohem větší. Budou se tam vyskytovat jedinci, které budou třikrát menší než kdo průměr. Ale numericky nám to vyjde, že ta směrodatná odchylka je malinká. Takže aby jsme opravdu dokázali porovnávat i třeba organismy, které se liší tím průměrem, tak to musíme takhle vynormovat, vydělit tím průměrem. Takže používejte radši ten variační koeficient k tomu, abyste popsali, jak se liší variabilita v nějaké veličině mezi třeba různými druhy organismů nebo mezi muži a ženami, no tam je docela, ale v některých veličinách se docela liší. Nevím, jestli se to ještě stíží. Takže to byla nějaká popisná statistika. Teďkon obrázek je vždycky lepší než nějaký číslo. Když jde o to získat představu, co se teda v těch vašich datech opravdu vypadá. Takže k tomu slouží nějaký grafy. Tadyhle jsou ty nejčastější, s kterýma se můžete setkat, si myslím. Takže máte koláčový graf, když sledujete vývoj třeba volebních preferencí, tak velmi často, nebo volební výsledky, tak ještě v minulosti, teď se to naštěstí trochu láme, se používaly tyhle ty koláčový grafy, které ukazují podíl tomu celu. Takže problém je, že to ukazují velmi zkreslujícím způsobem. Tohle zrovna se strašně špatně odhaduje, jako pořadí ještě řeknete, jo, to poznáte, ale kolikrát je větší to, menší tohle než tohle, to už se strašně špatně, to už prostě na to ten náš mozek vidíme úplně zařícený. A obzvlášť, když se to udělá ještě, aby to bylo takhle hezké, že se to udělá pěkně trojrozměrně a nakloněně. Tak tady už se nedá říct skoro nic, i tomu, že je tam ta perspektiva ještě do toho, tam hraje roli. Takže se už vůbec nedá říct o relativním pořadí, třeba tadyhle těch stran v nějakém hodně starých volbách. Je tohle větší než tohle? No, těžko říct. Je to zřejmě součást, proto se to používá, aby se dalo hezky zkreslovat výsledky. Tady Hansina ve skutečnosti, když se tam dají ty číslička, tak tady to bylo větší než tohle, ale bylo to prezentované takovým způsobem, aby to zkreslovalo tu představu. Takže prosím vás, nepoužívejte tenhle ten typ zobrazení. Rozhodně v žádném případě nepoužívejte trojrozměrný ve vědě. Možná v politice jako, že to je tam je to velmi často účelem právě zkreslit a tím pádem ovlivnit
ty glutopat budou pozorovat, ale ve vědě to nepoužijete. V některých případech můžete použít ten rozměrný, pak když chcete na jednu stránku dát hodně, jo, třeba tam matici 10x10 kolášových grafů. Někdy je to užitečný, aby se porovnali třeba složení fauny na nějakých lokalitách, tak jo, tak tam to se dá použít tohle, ale jinak se snažte tomu vyhnout. Rozhodně je lepší používat sloupcový graf, kdy sice tady vidíte, jakou část toho celku představují ty jednotlivé subpopulace třeba, ale dobře rozpoznáte, že jedna je dvakrát tak velká než druhá a podobně. Zase tady vám ukazuju ten hezký graf trojrozměrný, zase jenom kvůli tomu, abyste ho nepoužívali. Strašně špatně se odhaduje jako ta absurdní vejška, protože tím, jak je tam ta perspektiva, tak jako nevíme, jestli tenhle, jestli vejška toho je 30 nebo 28 nebo někde mezi tím. Takže používejte rozhodně ten dvourozměrný tenhle graf. No, taky do nějaké publikace by vám to v žádném případě nevzali. Do diplomky tam si to potom rozhodujete sami, co tam dáte, ale školitel vám to nejspíš včas hodí na hlavu, a když ne, tak máte smůlu, protože vám to hodí na hlavu, nebo odluče o hlavu ten recenzent, nebo potom ta komise, která to posuzuje tu vaši diplomu. Takže vypadá to možná hezčí, ukazuje to, jak umíte zacházet s hezkým programem na malování grafů, ale je to nepřehledný a neplní to tu funkci, kterou to plnit má. Krabicový graf, velmi častý způsob zobrazení populace, protože tam vám to ukáže nějakým bodem, třeba průměr anebo medián v tomhle případě. Jo, medián. Zároveň vám to ukáže směrodatnou odchylku, ne, tadyhle je zobrazený 25% kvantil a 75% kvantil. Já jsem vám zapomněl říct, co jsou to ty kvantily. Medián je 50% kvantil. Pod ním, pod tou hodnotou je 50%, nad ní dalších 50%. Zatímco těch kvantů si můžete zvolit, kolik chcete. Můžete si udělat 10% kvantil, hodnota pod kterou je 10% těch pozorování, 25% kvantil, 75% kvantil, 90% kvantil. Je to velice užitečný, třeba když dáváme na pokusných králících, když nám vyplnějí lidi nějaký dotazník, tak na konci kde se snažíme dávat těm lidem zpětnou vazbu, co teda, aby z toho oni sami něco měli, takže tam vždycky zařadíme nějaký třeba standardní dotazníky. Většinou se snažíme nezařazovat dotazníky inteligence, protože je to velkým, prostě 50% lidí je podprůměrný, a oni z toho nemají pak radost, když se jim jsou podprůměrný. Ale jako třeba nějaký osobnostní dotazníky, tak tam se snažíme jim ukázat, jak dopadly, a vzhledem k tomu, že interpretaci by měl dělat psycholog, než teda jenom mechanicky, aby to vyhodnotil počítač, tak jim řekneme, že teda se umístili mezi třeba 5% s nejextrémnější hodnotou toho. A většinou třeba, když jako si tam udělají dotazník a měří se třeba depresivita
a vyjde dotyčný může jako spat mezi 3% z největší depresivity, tak doporučíme teda samozřejmě, že by měli jako vyhledat nějakou pomoc, což lidi, kteří jako mají takhle těžký deprese, tak většinou tak nějak tuší, ale nevědí, jak jsou na tom ty ostatní, a když uvidějí, že prostě spadnou mezi ty 3% nejextrémnější, tak je to k tomu může postrčit, což zrovna u té deprese je docela dobrý, protože ve většině případů, když si pan psychiatr nesplete bipolární depresi s bipolární poruchou, tak se to dá snadno jako léčit, nebo aspoň teda jako do značné míry napravit těmi běžnými jako léky, antidepresiva. Tak. Jo, takže kromě takže tady máme znázorněný tadyhle šířkou vlastně to, tady je ten spodní 25% kvantil, tady je ten horní 75%, takže polovina lidí nám spadne někam tadyhle do toho, do této šedé zóny, bychom řekli. No a tadyhle s těma tykadlama, tím spodním a horním tykadlem, je spočítaný vlastně to maximum a minimum z takových těch normálnějších lidí, ty, kteří nám nespadnou mezi ty outliers, odlehlý hodnoty, co si můžeme nastavit, co to bude, jestli je to třeba víc jak 2 směrodatní odchylky od průměru, nebo víc jak 3 směrodatní odchylky od průměru, tak si můžeme nastavit, co budeme považovat za extrém, bylo třeba 5 směrodatních odchylek, to už není ani jako chýlená hodnota, to už je opravdu extrém. A ty teda tady toho nezapočítám. Tohle samozřejmě ten statistický software, který používáte k zobrazení těch dat, tak to vám spočítá sám a vy si to můžete navolit, co tam chcete zobrazit, tykadlama, co tím boxíkem a co tou tečkou. Takže krabicový graf je určitě velice často používaná metoda, jak ty svý data popsat, ale už jsem říkal, pozor na to, pak když tam není monotónní rozdělení, pak když jsou tam, pak je to třeba dvouvrcholový, tak z tohohle se to nepozná. Tady je čárový graf, který používáte k tomu, abyste popsali změnu třeba nějaký veličiny v čase. Dávejte si pozor na propojování těch bodů. Pak vy máte hodnoty jenom v těch jednotlivých bodech. A namalujete tam nějaký takovýhle čáry, to propojení. Tak se můžete setkat s recenzentem, který vám to vytkne a řekne, že vy vůbec nevíte, jak se to tady chovalo, takže tam ty čáry nemáte dělat. No a někdy dokonce prostě řekne, že tadyhle ty hodnoty nemají žádný význam, což může mít pravdu, že opravdu v té populaci se nevyskytuje třeba čárově vypravdu, co jsem tady udělal, taky jako třeba, já nevím, skupina A, B, A, B, 0. Takže nic tady mezi tím není a přesto jako někdo tam tu čáru namaluje. No, někdy je to docela výhodný tam tu čáru namalovat, protože pak je tam těch jako veličin máte několik, tak by v tom byly zmatky a špatně by se v tom člověk orientoval. Takže já doporučuji tam tu čáru namalovat. Jo. Ale třeba, když bude diplomka, tak tam napsat, že pro názornost, pro přehlednost spíš, jste teda propojili ty body čárami, že byste
článků, to tam nepište, namalujte to tam, ty čáry, a čekejte, jestli narazíte na blbýho recenzenta, který vám poručí, že tam ty čáry nesmějí být, tak je vymažete. Ale to mi vadí, už aspoň si to, když někdo jiný, tak ten recenzent aspoň si to prohlíd a už ví, jak dělá, co jste vlastně tam objevili. Jo, tady je ten příklad, kdy jsme propojili ty čáry, ty body, které máme naměřený, tady jsou to, co jsou negativní, to jsou pozitivní, kde to znamená, to jsou homozygoti, RH pozitivní homozygoti, tady jsou RH pozitivní heterozygoti, tady jsou RH negativní homozygoti. Takže jsme si u studentů, ne u dárců krve, jsme si zjistili, jaký mají RH, vyšetřili jsme si na toxoplasmózu a pak nám pak jsme u nich změřili reakční časy, to se dělali u počítače a 3 minuty mačkali tlačítka, když jsem tam objevil čtvereček, tak mě co nejrychleji zmáčknout tlačítko. No a výsledkem bylo, že ty toxopozitivní homozygoti měli horší reakční časy než ty negativní, ty heterozygoti ty nakažený, byly na to lepší než nenakažený. A nejvíc na tom byly toxo negativní, RH negativní. Takže když někdo je RH minus, má krevní skupinu RH minus, tak a není nakažený toxoplasmózou, tak má naprosto skvělý reakční čas. Problém je, že když se nakazí, tak má úplně nejhorší reakční čas. No a dřív, jako v minulosti, jsme byli nakažený toxoplasmózou všichni. Jo, ještě, že bych 100 let dozadu, tak 80-90% Evropanů bylo nakažený, v Africe, v mnoha oblastech je to podobné. Takže jako tyhle ty se tam vůbec nevyskytovaly. A taky tím pádem v Africe teda nebyla žádná, nejsou skoro RH minus lidi, tam je v Evropě 16%, v Africe 5% RH negativní, v Ázii 1%. Takže tyhle ty tam nebyly, byly tam jenom ty, tyhle ty tam nebyly, ty negativní tam nebyly, takže tam byly jenom ty nakažené. No a ty heterozygoti na tom blízku byli teda jako víc, všichni ostatní, prostě jsme adaptovaní na to, aby jsme byli nakažení, tak jsou platy na to, myslíš. Tak, ale vidíte, že jsme tady propojili ty vodíky čárama, i když je to nesmysl, že někdo nemůže být na půl nakažený. Ale představte si, kdyby tam ty čáry nebyly, jak by to bylo nepřehledné. No, takže někdy je potřeba tam tu čáru udělat, i když to nedává smysl věcně. No, ale z hlediska přehlednosti toho grafu je dobrý jít tam dát. No a doufat, že nenarazíte na blbýho recenzenta a nepřenutí vás jít dát pryč. Teď už dlouho se mi to nestalo, ale to stává se. Tak, už jsem vám mluvil, už jsem vám říkal o histogramu, co to je. Tak to je zase jeden z grafů, který byste si měli dělat vždycky. Když nazbíráte nový data, tak opravdu pro každou tu veličinu, kterou změříte, tak si udělejte histogram, který to vám umožní odhalit nějaký podezřelý odhad. Tadyhle to byli novorozenci, kde jsme sledovali toxoplasmózy na porodní váhu. Žádný nebyl teda, ale nakažení ženy měly asi o 3 dny delší těhotenství. A po
chtěl ten plot pomalit. No, nicméně narodili se mi stejně velký děti, protože měli o to delší to těhotenství. Je tam nějaká regulace a po roce spustí až v okamžiku, kdy teda to dítě doroste správně, má ty správné jako parametry. Takže proto tam nebyl žádný efekt na váhu, ale byl tam efekt na dílu toho těhotenství. No a vidíte, že kromě nějakého toho normálnějšího rozdělení tam byly nějaké takovéhle odlehlé hodnoty, což byly nějaké buď chyby nebo nedonošené děti. No, že, no, tady to byla jasně chyba, že jo. Tohle už člověk tak 100% neví, ale samozřejmě pak, když studuje normální jako donošené děti, tak tyhle hodnoty je potřeba eliminovat. Takže vždyť a zároveň jsme poznali, kdyby to bylo dvouvrcholový rozdělení, což nebo nějaký nepravidelný rozdělení, tak jsme to z toho poznali, což je důležitý, protože jako zas by nám to řeklo, že nemůžeme použít takový ty klasický testy statistice. No, pak kdyby to bylo nějak dvouvrcholový, museli bychom se vrátit na asiánskou statistiku nebo na permutační testy. Tak, když je to nevadí. Další graf, který musíte hodně, který musíte pravděpodobně ovládat, je XY. Když máte dvě líčiny, tak si je pěkně vyneste proti sobě. No, že tady je prevalence toxoplasmózy v jednotlivých státech. Prevalence u těhotných žen, teda, protože tam se většinou měří. A tady je incidence těch dopravních nehod. Říkali jsme si, že toxoplasma, už jsem vám říkal, že toxoplasma zhoršuje reakční doby. Třeba pozitivní reakční ne, ale v ostatních skupin jo. A tím pádem ty nakažení mají větší šanci, že se stanou obětí dopravní nehody. Ono je to jako toxoplasma to dělá rozumně, že ona se potřebuje dostat mezi hostitele, což je třeba myš, pro konečního hostitele, což je kočkovitá šelma. Tak to zařídí tak, že ta myš, která je nakažena, tak je pomalejší, má horší reflexy. Takže samozřejmě přednost je uvolená. U člověka už to moc nefunguje posledních 10 000 let zhruba, protože jako jenom málo lidí je ulovený nějakou kočkovitou šelmou, i když jeden z vašich předchůdců, studentů přírodovědecké fakulty se nechal teda ulovit s tigrem, opravdu vzal v les jako do výběhu. Tygr měl hezkou hračku. Byl dožravý. No a ne ten tygr. Takže jako, i když je člověk pomalejší, tak ho asi tygr nesežere většinou, ale jako, má větší riziko dopravní nehody, asi tak 2,6. A tadyhle teda se to projeví dokonce i na tom, když si uděláme takovouhle srovnávací studii, vidíme, že čím je víc dopravních nehod, teda čím je víc toxoplasmózy, tím je víc tam dopravních nehod. Je nějak odfiltrovaný, tohle nevím, jestli je odfiltrovaný vliv dílky silnic a takové věci, když jsme to analyzovali. Takže nějaká závislost tam je. No a zajímavý je tady len z toho, kde vidíme odlehlou hodnotu Thajsko, kde teda sice mají málo toxoplasmózy a přitom nějak podezřele hodně dopravních nehod. Takže to, na tadyhle ty data je potřeba se podívat znova, jestli tam není nějaká chyba, tak už teda v té prevalenci, jestli jsme nevzali nějakou špatnou studii, a nebo jestli teda nejsou zkreslený data teda o těch dopravních nehodách. Takže ten XY graf je zase strašně důležitý, protože některé odlehlé hodnoty neodhalíme
histogramů, ale můžeme je odhalit, když si proti sobě vynesem dvě veličiny, které by spolu měly souviset. Tak a tohle to si zapamatujte. To je takzvaný houslovej graf. V tomhle případě v té variantě splitit rozdělený houslovej graf, který vám umožňuje, který vám poskytuje úplně nejvíc informací. Správně už od té doby, co máme software na houslový grafy, tak už bychom měli dělat box ploty, ty kratisový grafy, protože tenhle je mnohem lepší. Tenhle nám totiž vynáší nejen teda třeba tady průměrné hodnoty, těma tečkama, ale i rozdělení té veličiny, prostě průměrnou denzitu, je to dopočítané, není to úplně histogram, ale dává to lepší víc informace než ten histogram, protože to dopočítá tu teoretickou denzitu na základě těch dat, které jsou k dispozici. No a my tím pádem vidíme nejen průměr, ale vidíme, jaký je to rozložení. Vidíme, že tady jsou takovýhle nějaký podivní jako body. No a v tomhle případě to je jako trochu netypický. Já jsem vzal tenhle graf jenom kvůli tomu, že zrovna byl z nějaký publikace, co teď dáváme do tisku. Ale v mnoha případech tam uvidíme i dvouvrcholovost toho rozdělení. A zjistíme tadyhle s tím, že je to splitovaný, tadyhle to je pro muže, hladina folátu v krvi a tady je pro ženy. Jo, a tohle byly zrzavý a tohle byly nezrzavý. Proč jsme to studovali? No my jsme zjistili, že zrzaví lidi jsou mnohem nemocnější než nezrzaví. My jsme si udělali dotazník na pokusných králících. Koukejte se přihlásit mezi pokusní králíky, pokusníkrálíci.cz a udělejte si tam některý z našich těchných dotazníčků, jako třeba sexuální, který vám bude trvat hodinu a půl minuta. A velmi často ptáme se tam i teda na míru zrzavosti vlasů a zjistili jsme, že ty zrzavy a v některých dotazníkách jsme se ptali na nemocnost. Ukázalo se, že ty zrzaví jsou mnohem nemocnější, mají mnohem častější celou řadu nemocí. A když se ptáme, kolik léků zrovna berou a kolikrát byli za minulý rok u praktického doktora a prostě asi 25, možná 30 různých parametrů, které se týkaly zdraví, tak ty zrzaví na tom byly hůř. No a zajímalo nás, čím by to mohlo být. A jedna z možností, takže jsme si pozvali i lidi k nám do laborky, do provolení. Přišlo nám sem, já nevím, 60 zrzavých a 120 nezrzavých jako osob, zhruba půl na půl muži a ženy. A stanovali jsme si, jak jsou na tom s folátem a s kalcidiolem, což je prekurzor vitamínu D, to, co se syntetizuje v kůži vlastně, když jdete na sluníčku. No, měli jsme hypotézu, že ty nakažený, ne, že ty zrzaví prostě nemají rádi sluníčko, tak nechodí na sluníčko a budou mít víc vitamínu D. No, zjistili jsme dvě překvapivé věci. No tři, ale tu jednu jsem ani nebudu. Jednak teda jsme zjistili, že ty zrzaví mají víc vitamínu D než ty nezrzaví. A jednak jsme zjistili, že ta nemocnost ve skutečnosti nesouvisí se zrzavostí vlasů, ale teda s tím, jestli lezou na sluníčko nebo ne. Takže se světlostí může. Ale takže omylem jsme zjistili, proč jsou v Evropě zrzaví. Měli jsme úplně jinou hypotézu a ukázalo se, že teda zrzaví jsou nejspíš kvůli tomu,
že jim stačí mnohem méně sluníčka a už si nasyntetizují dostatek vitamínu D. No tak co se dá, chtěli jsme něco jiného dokázat. To jsme nedokázali, protože se ukázalo, že mezi těma, kteří došli k nám do toho kusu, takže tam, když jsme porovnali nemocnost i zrzavit nezrzavit, tak ti zrzaví byli zdravější. No a proč to asi bylo? My jsme si povídali v těch minulých přednáškách tady o efektu síta. Už jsme na něj párkrát tady narazili. No ona ta zrzavost nejspíš jako u některých zvyšuje nemocnost, třeba jak jsem lezl na sluníčku, a u některých zase ji snižuje. A ty, kteří opravdu byli ochotní nám přijít na fakultu z těch pokusných králíků, jsme je oslovili, jestli by teda se potřáli, jestli by přišli, tak ty, kteří jsou nemocní, tak ty se moc nechodili. A ty, kteří jako byli zdraví, tak ty sem přišli a tím pádem sem přišla ta pomnožina těch zrzavých, který zrovna byl hodně zdravý. Aspoň tak si to teď vysvětlujeme, jo? Ještě musíme udělat nějaký další studie, ale není to jenom na tomhle souboru. Prostě ty pokusní králíci máme už registrovaných asi 19 000 dobrovolníků, který nám vyplňují ty dotazníky. Máme 19 000 pokusních králíků. Koukejte se přihlásit, tak máme těch 20 000 brzo. No ale ty, kteří nám přijdou, jsou ochotní přijít na fakultu, tak to je prostě zvláštní podmnožina, není to náhodou, ale jsou to zřejmě ty, jako, co mají víc energie a schopní teda věnovat ten svůj čas tomu, že sem přijdou na ty pokusy. Takže nesmíme se divit, že to vychází někdy trochu jinak. Nicméně, já jsem odbočil, tadyhle vidíte, kolik asi, tak tam ten rozdíl rozhodně nebyl signifikantní, tam to bylo stejný. Vidíme, že tady je něco trochu divného, že jinak je to u těch zrzavých, jinak teda mezi ženama s tou kyselinou listovou, ta by měla být ovlivněna opačně sluníčkem. No, kdo leze hodně na sluníčko, u nás ne, ale v Africe prostě hodně leze na sluníčko, tak tomu se rozkládá kůže kyselina listová a má zdravotní potíže. No, takže to je důvod, proč je gradient jako černý barvy v leti a ne v Africe, že v těch rovníkových oblastech jsou ty černoši fakt černý. Čím jdeme dál od rovníků, tak ta intenzita té černé barvy vlastně je jistá. To je ochrana před tím rozkladem té jako listové kyseliny. No ale v Evropě to vůbec nehraje roli, jestli se leze na sluníčko. Tady ta intenzita je tak malá, toho úplně světla, který to má na svědomí, že to prostě nehraje roli. Ale pozor, velmi sníženou hladinu folátu měli ty, kteří hodně často chodí do solárních studií. Takže jako to, že to neškodí, není pravda. Když budete chodit moc často do solárka, tak jako si zvedujete trochu už. No, dobře, takže koneční poučení, jako místo boxplotu byste měli dělat housloví ploty a bohužel ne, většina softwarů to zatím v sobě nemá. Takže opět se musíte obrátit na R-ko, kde teda je moc pěkný balík, který tohle to umí. Tak. Další metody explorační statistik, třeba zvuková analýza. Pomocí ní na základě kombinace hodnot velkého počtu proměny uspořádá nám to ty studované objekty
do přirozených skupin. A to buď hierarchicky nebo nehierarchicky. Hierarchicky třeba v numerické taxonomii, když nás zajímá příbuznost nějakých druhů, tak naměříme spoustu vlastností těch druhů a proženeme to programem, který nám řekne podobnost. A když ty vlastnosti budou selekčně neutrální, třeba sekvence nějakého genu, a vezmeme si jenom ty neutrální mutace, které nemění pořadí aminokyseliny, jsou tam synonymní mutace, prostě změní triplet, na úrovni DNA je to jiný, ale ten triplet kóduje, ten nový triplet kóduje tu samou aminokyselinu, tak ta mutace bude nejspíš neutrální. Takže když máme ty neutrální vlastnosti, tak ta míra podobnosti nám bude odrážet míru příbuznosti. Takže pomocí klastrové analýzy vlastně získáme takovejhle nějaký graf, kde budeme vidět ty přirozené skupiny, tak jak se postupně odvětvovaly. No, takže nám to řekne něco o filogenezi vydaných skupin. No ale jako klastrová analýza to není jenom samozřejmě numerická taxonomie, dá se to využít v celé řadě dalších oblastí. No a to byla ta hierarchická, a když uděláte nehierarchickou, tak vám to rozdělí jako ty objekty do nějakých takových přirozených podskupin, které vidím ještě další nějakou. No, ale já jsem si tady zřejmě navolil, že chci jenom tři skupiny, aby mi tam našli. Takže zase explorace těch dat, zjistit, jestli ty třeba lidi jsou ty skupině, třeba ty zrzaví, jestli to je jeden fenotyp nebo několik různých fenotypů. A u některého se třeba zjistí, že budou mít vyšší vitamin D, a u některých se zjistí, že nebudou mít vyšší vitamin D. Diskriminační analýza. Ta nám zase umožňuje najít takovou kombinaci proměny, na jejich základě rozpoznáme příslušnost objektu do některých už předem známých skupin. Jo, ta zvuková analýza nám tam ty skupiny teprve našla a ta diskriminační, ta nám rozliší příslušnost do určitý skupiny. Třeba nás zajímá, jestli lidi, kteří si myslí, že jsou transsexuálové, tak jsou opravdu. Takže v jiných našich dotazníků nám vyplňovali, jak je zrušuje na mužích nebo na ženách. A teď 50 různých vlastností. Od inteligence až po kozanek. A v rámci mužů si to dneska, ty, kteří se narodili biologicky jako muži, tak se koukneme, jestli se liší v tom, nebo takhle. Vememe si všechny, podíváme se, jak nám to, necháme si je rozdělit na muže a ženy, a koukneme se, jestli kam nám zapadnou ty, kteří si o sobě myslí, že jsou transsexuální. Mimochodem, kolik lidí si myslíte, že si myslí, že jsou transsexuálové, aspoň tak na stupnici 0 až 100, tak aspoň do 10%, že si teda nejsou tak úplně jistý, ale mají podezření. No jsou to asi 3 až 7%, takže poměrně dost a zhruba 2% jako žen si to myslí třeba na 90%. Na 90 a víc procent. No, takže to, že jako transsexualita se uvažuje, že je strašně vzácná, tak to je jenom vrcholek ledovce. To jsou ty, kteří opravdu jim to vadí a nechají se třeba přeoperovat, že to je jeden z 10 000 nebo ještě jiný. Ale to, že
nejspíš je to mnohem častější záležitost. Chceme se na to podívat právě takhle na základě těch našich dat, jestli jste něco. Protože ty lidi to mají zmatek, zejména ženy jako mladí, tak tam je to všechno takový docela fluidní. Už i ta sexuální orientace tam vůbec, tam jako tam prostě bisexuální, homosexuální, heterosexuální, to se prostě střídá ve vlnách hodně často a do 30 let ta žena vůbec neví, co vlastně teda je. A kdybychom dokázali třeba poradit, jako jestli teda mají na tu operaci nebo nemají, jestli se třeba neukáže, že to byla chyba, tak by to asi bylo docela užitečné. Takže diskriminační analýza. To důležitý je provádět, takže chodíme, nakrmíme to těma našima datama a ono nám to rozdělí ty objekty třeba do těch dvou skupin, muži, ženy. No, na základě prostě to, jak je vzrušuje inteligence a oči na potenciálním partnerovi a já nevím, 10 takovýchhle vlastností si můžeme vzít, máme 50, ale to je skutečný. A rozdělí nám to ty lidi do těch dvou skupin, muže a ženy, a pak se podíváme, v kolika případech se ta diskriminační analýza, na kolika procentech případů se ta diskriminační analýza spletla, kolika to bylo správně. No a když teda máme dobře vybraný ty proměny, tak se to může blížit, tak to může být třeba 90%, nebo většinou to takhle dobrý nevejvá, někdy to je tak třeba 70%, i to už je docela slušný výsledek, když se to jedná o nějaký takovýhle měkký vlastnosti, uvažujeme přítomnosti netypických jako osob, které se tam můžou vyskytnout. Co je důležitý při tadyhletí metodě a nevětšení, je cross-validizace. Nezapomínejte na cross-validizace. Prostě zejména, když těch proměnek máte hodně, tak může dojít k jevu, který se říká over-parametrization, já nevím, jak do češtiny. A to je to, že ono vám to každýho určí dobře, protože prostě pro něj najde zrovna takovou kombinaci těch proměn, který zrovna u něj teda ho hodí do jedné z těch skupin. No, když jich tam hodně promění, tak to tak udělá. Ta cross-validizace se udělá tak, že se pro každého jedince spočítá tam matice to rozhodovací na všech lidech, jenom ne na ně. Vyjme se z toho souboru, na těch ostatních se určují ty pravidla a potom on se podle těch pravidel zařadí do jedné nebo druhé skupiny. Najednou zjistíte, že ta úspěšnost toho rozhodování může velmi dramaticky klesnout. Jo, takže opravdu s vykřičníkem si poznamenejte, že existuje něco jako cross-validizace. A kdykoliv teda budete dělat nějakou takovouhle techniku, tak ji použijte. Jinak to může být strašně stresující. Když těch proměnek máte málo, tak ten rozdíl nebude velký. Ale když máte hodně proměnek, tak to může drasticky změnit úspěšnost té metody. Jo, tadyhle je výsledek té diskriminační analýzy, že vyjde prostě nějak, že se spočítají nějaký takový ty faktory a podle nich se to tadyhle, kdyby se to zlišovalo v tomto směru, tak to nebude fungovat. Takhle tak vidíte, že jsou tam krásný tři plastry a že vám to nádherně rozhodilo ty objekty těch třech skupin. Použití determinace organismů nebo diagnostika třeba nějaký nemoci.
faktorová analýza. Pomocí ní redukujeme větší počet proměnných na menší počet nějakých faktorů. Takže ty proměny, které spolu nějakým způsobem souvisejí, tak vlastně nasytějí nějaký takový ten faktor, který je zatím. No, takže když budete měřit jako dílku ruky, dílku nohy, dílku levý ruky, pravý nohy, levý nohy, takže budete mít 4 proměny, ale nejspíš, když uděláte faktorovou analýzu, tak zjistíte, že tam je zatím jeden jediný faktor. Možná, když budete mít hodně velký M, tak zjistíte, že tam ještě jeden slabší faktor, který taky hraje roli. Takže je zbytečný analyzovat všechny tyhle ty proměny každou zvlášť, ale je lepší si na začátku dělat faktorovou analýzu a potom analyzovat už jenom ty faktory, které jsme si z toho takhle jako získali. Takže tohle se třeba používá při vytváření osobnostních dotazů, že se na začátku položí těm lidem, když se vyvíjí ten osobnostní dotazník, tak jim dáme 500 nebo 1000 otázek. Ty jejich odpovědi na ty otázky proženeme faktorovou analýzou. No a ukáže se, že ve skutečnosti je tam třeba 5 anebo 16 těch základních osobnostních faktorů, který vysvětlí max třeba 80-90% variability těch odpovědí. Takže se koukneme potom, který otázky nejvíc korelují s těma 16 faktorama, která otázka nejvíc koreluje s tím faktorem 1, nebo kterých 5 otázek nejvíc koreluje s tím faktorem 1, kterých 5 otázek nejvíc koreluje s tím faktorem 2 a tak dál. No a uděláme si výsledný dotazník, který už nebude obsahovat 1000 otázek, ale bude obsahovat jenom těch třeba 100 otázek. A tím pádem to bude použitelný pro nějakou klinickou praxi. Takhle vlastně vznikla faktorová analýza. První využití bylo právě v psychologii, při konstrukci těch psychologických dotazníků, ale používá se na spoustu dalších věcí. Jo, tadyhle hezký použití jsme měli my, protože toxoplazma funguje vyšší tak, že zvyšuje, že mění přirozený strach z paku kočky na afinitu paku kočky. My, když zdravá, když ucítí někde kočku, tak uteče. Tak prostě se tam nezdržuje, tam kde cítí. Nakažená, když se tam přednostně zdržuje. No a naši singapurští kolegové zjistili, že je to tak, že ta toxoplazma v mozku i nakažený myši nebo krysy, udělali na krysách, tak mění, co si mění v amygdale. Jo, prostě namentuje určitý regulační oblasti některý gen v amygdale, způsobí, aby se nám manipulovali. A výsledkem je to, že to, co normálně u zdraví myši vyvolává strach, tak začne vyvolávat zároveň i sexuální vzrušení. No, takže ty myši tam zůstávají, protože se jim to nějak tam mění. No. A nás zajímalo, jestli to nefunguje i u lidí, a jestli by to nemohlo vysvětlovat sadomasochismus. A to, proč sledujeme horory tak dále. No, tak horory jsme zatím nechali stranou, ale v tom dotazníku, a měli jsme plánovaný, co jsme na to měli podané na horory, ale zatím se to nepovedlo. Ale měli jsme ten dlouhý velikánský sexuální dotazník, ten, jak jsem říkal, hodina a půl, který nám v dnešnímu dní vyplnilo 60 000 osob, takže 0,5% jako obyvatelstva České republiky, to už je docela slušný vzorek. Kouběte si ho udělat?
a sledovali jsme, jestli ty natažení mají větší tendenci k sadomasochismu. Jo, jestli víc skórujou v tom. No, takže jsme si vzali těch asi 600 otázek, co se týkaly sexuálního chování, sexuálních preferencí, protože těch dotazníků byly i jiné otázky. A prohnali jsme faktorovou analýzou a zjistili jsme tam, že se ty rozdíly mezi lidma dají vysvětlit 16, a to je teda 24 faktory, nejvíc variability tadyhle ten faktor, zpětný tenhle a dál. A koukli jsme se, jak který, jednak jsme se podívali, co ten který faktor je, což se dalo udívat, zjistit podle toho, který otázky ho sítili. Takže se ukázalo, že ten nejdůležitější faktor byl právě sadomasochismus. Tohle je homosexualita, že ta je méně významná, ta méně osobní, potom tady trojka, násilí, jak je zrušovaný násilí. Tady to, jestli je pro ně atraktivní francouzský politik, a podívali jsme se, který z těchto faktorů koreluje s toxoplasmózou. Aha, a to tady nemám, tak to vám nevím. Ne, ukázalo se, že ta naše hypotéza byla správná. Že teda ne tenhle ten nejdůležitější faktor, ale jeden z těchto faktorů, čím srdíčka, jo, sexuální submisivita, masochismus, tak skutečně koreluje s toxoplasmózou, signifikantně koreluje s toxoplasmózou. Takže jo, není to, že by teda toxoplasma byla odpovědná za sadomasochismus, samozřejmě ne, protože i ty, kteří nejsou natažení, tak taky jako v mnoha případech mají jako se jim to líbí, ale jako toxoplasma chytře využila toho, že teda je možný, že ty vzruchy z těch center, co jsou vybuzený strachem, tak se přelejvají, když jsou to intenzivní vzruchy, tak se přelejvají jako i do toho centra toho sexuálního vzrušení. Takže to posunuje prostě tímhletím směrem. To též prostě chytře využívají tvůrci těch filmových hororů, aniž by o tom věděli. To, proč lidi chodí na horory, je do značné míry kvůli tadyhle tomu. Samozřejmě oni nevědí, nebo někteří to vědí, že to sexo taky zrušuje. Někteří jenom prostě, je to vzrušuje příjemně. Tak. Konfirmační, tak uděláme formu, pokud se stávku, uděláme se. Můžete prosím světlo. Dostáváme se ke konfirmačním metodám statistickým. Jsem vám říkal, co je účelem, že teda ověřit platnost nějaký hypotézy. Jaký jsou principy, jak to lečo děláme? No, k tomu potřebujeme trošičku tady si ujasnit některé pojmy. Začneme nulovou hypotézou. To je to, že pozorovaný jak je dílem náhody. Jo, takže my máme hypotézu, která říká, že třeba muži jsou v průměru vyšší než ženy a máme vzorek, kde nám to tak vyšlo, že prostě jsme se změřili ve třídě muže a ženy a vidíme, že teda je tam rozdíl, že v tom souboru mužů, že jsou v průměru vyšší, v souboru žen jsou vyšší a můžeme si udělat hypotézu, že je to kvůli tomu,
že prostě opravdu, že to není věc náhody, že teda opravdu muži se dorůstají již poměrně vyšší výšky. No. Takže to je ta naše hypotéza, která nás zajímá, ale my nebudeme testovat. My budeme testovat opak, že ten rozdíl mezi těmi ženami, mezi ženami a mezi muži je daný čistě náhodou. Jo, že kdybychom je rozdělili náhodně do dvou skupin stejně velký, tak tam najdeme taky podobný rozdíl. Někdy větší, někdy menší, ale v průměru podobný. Vzpomeňte si na permutační testy. Takže statistika nám umožňuje, aspoň ta frekvencistická, nám umožňuje testovat platnost nulové hypotézy. To, že dostaneme takhle divný data, i když se tam nebude uplatňovat žádný zvláštní věc, bude to čistě daný jenom náhodou. No a statistika nám řekne, ty metody nám řeknou i takzvanou alfu, nebo takhle, nám řeknou, nám vyhodí číslíčko P, což je signifikance, míra signifikance. A je to pravděpodobnost, že takhle divný data, nebo ještě divnější data, nám vyjdou v případě platnosti nulové hypotézy. Že tam to bude daný čistě jenom náhodou. Takže pozor, nepoplít to. To P nám neříká pravdivost nulové hypotézy. Pravděpodobnost pravdivosti nulové hypotézy. To nám říká pravděpodobnost dat, těch dat, které jsme získali, za podmínky platnosti nulové hypotézy. Ono to odráží platnost, pravděpodobnost platnosti nulové hypotézy, ale jenom nepřímo. Nepoplít si tyhle ty dvě věci. V bayesiánské statistice je to jinak, tam spočítáme opravdu pravděpodobnost platnosti té hypotézy, která nás zajímá, buď té nulové, nebo i té alternativy. Ale v té běžné statistice, která se používá většinou, s kterou se budete setkávat nejvíc, tak tam se použije, tam nám to péčko, ta signifikance říká pravděpodobnost dat, těch dat, které jsme nazbírali za podmínky platnosti nulové hypotézy. Zároveň nám to říká pravděpodobnost tím pádem chyby prvního typu. To je to, že teda řekneme, že tam ten jev je a on tam nebude. On ve skutečnosti to bude daný náhodou. Za to se stydíme říct, že něco je a ono to tam ve skutečnosti není. Takže proto se snažíme, aby jsme tuhle chybu udělali co nejméně často. Proto je to ta chyba prvního typu. Proto ta nejdůležitější. Nechcem si utrhnout ostudu, že řekneme, že ten preparát léčí rakovinu a on ji ve skutečnosti nebude léčit. Takže tohle chceme mít co nejnižší a jak už jsem říkal, běžně se snažíme ve většině těch aplikací té statistiky se snažíme, aby jsme tohle riziko tohle blamáže udrželi pod 5%. Takže když nám vyjde riziko pravděpodobnost hledat riziko chyby prvního typu menší než žádná celá 0,5, tak řekneme, je to signifikantní, ano, věříme tomu, že tam tenhle ten efekt je. Ve skutečnosti tomu nikdy věřit úplně nesmíme. Jo, tomu se ještě dostaneme nějaký tý příští tý. Ve vědě nic není definitivně platný. Vždycky je možný, že je to jinak, než nám to vyšlo v těch pokusech. Ale pro tuto chvíli, dokud nedostaneme žádný jako výsledky, které by tvrdily opak, tak přijímáme, že tahle ta naše hypotéza byla platná, že ženy jsou skutečně nižší než muži. Třeba.
toxoplasma ovlivňuje inteligenci. V některých případech je samozřejmě závažnější ta chyba toho druhého typu, kdy řekneme, že tam, že tam ten efekt není a on tam ve skutečnosti bude. Takže vždycky se je potřeba přemýšlet, co je závažnější chyba. Většinou ve výzkumu je závažnější ta chyba prvního typu, ale jsou situace, kdy je závažnější chyba druhého typu a v takovém případě se ta statistika dělá trošičku jinak a berou se jiný kritéria, nikoliv tedy. Snažíme se minimalizovat třeba chybu toho druhého typu, nikoliv chybu toho prvního typu. Tak, co to je teda chyba druhého typu, to už jsem teda zmínil. To je chybný zamítnutí alternativní hypotéz. Jo, řekneme, že tam žádný efekt není, že muži ve skutečnosti jsou stejně velcí, stejně vysocí jako ženy. A ve skutečnosti to jenom kvůli tomu, že jsme měli malý vzorek, nebo jsme zrovna měli nešťastnou ruku a vytáhli jsme neobyčejně vysoký ženy a neobyčejně nízký muže, takže nám to vyšlo. Že tam není rozdíl a on tam ve skutečnosti, kdybychom měli větší soubor, tak tam ten rozdíl je. Takže chybné zamítnutí alternativní hypotézy je chyba druhého. Značí se beta. No a síla testu, to je důležitá věc, ty statistické testy se liší co do svých síly a to je pravděpodobnost oprávněného přijetí alternativní hypotézy. Jo, že když tam ten efekt opravdu je, takže my ho najdeme. A tím se liší ty statistické testy, některý mají nízkou sílu, že i když tam je ten efekt, tak je stejně velký riziko, že my ho tam neprokáže. A některý mají vysokou sílu a ty teda, když ten efekt je třeba malinký, tak ho tam prokáže. Takže samozřejmě snažíme se používat ty metody, které mají větší sílu testů. Jsem vám říkal, že třeba neparametrické metody, traduje se o nich, že mají nižší sílu testů. No ono, ano, v matematice jistě, protože třeba ty neparametrické testy, tak tam nedáme, jaký jsou vejšky těch mužů a žen, ale dáme, kolikátá je v pořadí. Kolikátý je v pořadí ten člověk, ten jeden konkrétní člověk. To už nedáme, že měří jeden z nich 219 cm, ale napíšem, že má jedna. No, a to, že ten druhý už má třeba jenom 190 cm, tak ten má dva. A tak dále. No, takže spoustu informací ztratíme tím neparametrickým testem. Takže teoreticky by ta síla toho testu měla být nižší. Ale v biologii velmi často se ukáže, že ten rozdíl je hrozně malý. A dokonce dost často jsou ty neparametrické testy silnější v praxi na biologických letech. Jo, protože jsou tak citliví na nějaké chyby, které jsme tam vnesli. Takže já kdykoliv můžu, tak používám neparametrické testy na analýzu zejména těch dat dotazníků, protože vždycky mezi těma 60 tisícema, co mě vyplnili ten dotazník, tak se najde třeba stovka lidí, kteří si ze mě dělali srandu jenom. No, nebo byli ožralí a jenom prostě to proklikávali. A ty by mi zkazili ty výsledky. A kdybych to dělal tím parametrickým, pomocí parametrických testů, tak by ovlivnili ten výsledek mnohem víc. Takže použiju neparametrický test, který není tolik citlivý na všelijaký takovýhle problém. A hlavně jako nepředpokládá normalitu v těch datech. Můžou tam být dvouvrcholový křivky, třeba dvouvrcholová distribuce a podobně. Permutační testy jsem říkal, že jsou většinou silnější než ty neparametrické. Takže tam, kde
jako vystačím s permutačním testem, tak udělám permutační test. Ono, permutační testy nejsou dostupné pro některé složitější metody, anebo jejich naprogramování by bylo příliš náročné, takže radši šáhnu po nějakém tomu parametrickém testu. Ale důležitá věc je ta síla toho testu. Prostě opravdu ta pravděpodobnost, že když tam ten efekt opravdu je, takže ho najde. No a té hodnota, už jsem říkal, takže se vracím, protože je to nejdůležitější číslo, pravděpodobnost, že takto podezřelá či ještě podezřelejší data výjdou při platnosti nulové hypotézy. Znovu opakuju. No, nepoprťte to. Není to pravděpodobností alternativní hypotéz. Není to ani pravděpodobností nulových hypotéz. Je to pravděpodobnost těch dat za podmínky platnosti tím nulových hypotéz. Tak, jakým způsobem ty statistické testy fungují? No, každý z nich si vypočte takzvanou testovou statistiku. No, nějaký číslo. Vzpomeňte si, když jsme si říkali randomizační testy, že jsme hledali vhodnou testovou statistiku. Což jednou bylo třeba ten součet součinů, po druhý to byla průměrná odchylka, prostě průměrný rozdíl v inteligenci, nakažených, nenakažených. To všechno, to číslíčko, jsme říkali, že se to jmenuje testová statistika. Takže ten statistický test taky spočítá nějakou testovou statistiku. Tadyhle máte příklad chi kvadrát testů, nejspíš jste se s tím setkali nejdřív, protože jako tím bylo třeba v genetice zjištěno, Mendel to použil, chybně sice, no ale v té době pořádku. Ho použil k tomu, aby zjistil, jestli teda počty těch červených a bílých hraků odpovídají tomu jeho modelu, který počítal, že náhodně se kombinují vlohy od otce a od matky. No, takže tadyhle, tohle je zrovna třeba ten jeho slavný příklad, kdy teda uvažoval, že když teda znak pro barvu plodů hraku a vrázčitost plodů znaku, že to jsou dva nezávislé znaky a náhodně se korelují, náhodně teda se kombinují, tak když se skřížej mezi sebou, ne, tohle byl pro jeden znak. Jo. Takže když se skřížej zelený hrachy, spočítal na základě toho modelu, kolik tam máme zelených kulaty, když je to dominantní znak kulatost a zelenost toho plodu. Kolik by jich mělo být zelených sraštěli, kolik žlutých kulaty, kolik žlutých sraštěli. Tak si spočítal, že ty čísla by měly být v poměru 9:3:1 a on tam našel 152 těch zelených kulatých, zelených sraštělých, žlutých kulatých a žlutých sraštělých. A teď odpovídá to tadyhle těm hodnotám, no, jako trochu jo, je to podobný, ale není to samozřejmě přesný. No. Je tam, projeví se tam efekt malých čísel a ta náhoda. No a jak poznat, jestli to může být daný čistě jenom náhodou, tyhle odchylky, anebo jestli ten jeho model je chybný. No, tak na to slouží ten chi kvadrát, ta testová statistika,
chi kvadrát se spočítá jako suma odchylek té pozorované četnosti od té teoretické četnosti. Ty odchylky se umocní na druhou a celý se to vydělí, vždycky ta daná odchylka se vydělí tou teoretickou četností, aby se byla tady takhle na sumě. No, vyjde nám, to dosadíme do toho vzorečku, tak nám vyjde 8,97. No a dřív se to dělalo tak, že se pak jste si museli vzít tabulky statistický a podívat se, jaká je kritická hodnota pro žádná celá 0,5, pro těch 5%. Zjistili jste v těch tabulek, z těch tabulek, že to je hodnota 7,81. Takže ta naše je větší. Takže to bude menší pravděpodobnost než žádná celá 0,5, tam můžeme zajásat, je to signifikantní, takže tím pádem jsme vyvrátili Menda. Prostě tadyhle ty dva znaky zrovna asi ležejí třeba na stejném chromozomu, takže ten rozdíl je větší než to, co by vzniklo v 5% případů náhodou. No, takže můžeme uzavřít, že tu nulovou hypotézu odchylky od očekávaných četností z jiného náhodu zamítáme na hladině významnosti žádná celá 0,5. No, takže asi je tam genetická vazba. To je taky trošku vyčítají Mendelovi, že teda jako mu to vycházelo příliš dobře, že ve skutečnosti několik těch znaků, který studoval, tak byly ve vazbě. No, a on tvrdil, že teda vyšlo, že tam ten odchylka není. Že, jako... No ale tehdy ty požadavky na vědu byly trošičku jiný, takže není jednoducho. Prostě si řekl, aha, tak zřejmě, když se mi to nějak nepovedlo, tak ten pokus zopakoval, což se nesmí. Jako jo, protože to je opakovaný to mnohočetní testy a to by musel si pak upravit tady byl tu hodnotu žádná celá 0,5 a k tomu se dostane. Takže tady je příklad na chi kvadrát testů pomocí, kterého zjišťujeme, jestli ty četnosti v těch skupinách odpovídají těm teoretickým. Dneska v době počítačů se to teda dělá trochu jinak. Už nemusíme znát ty vzorečky, stačí nám, ale nebo dokonce do nich dosazovat a počítat, no to už vůbec ne. To prostě ne, takový požadavky prostě nemůžeme mít na naše studenty. Ale musíme vědět, který testy použít. A samozřejmě, který program ty testy obsahuje. Výstupem není ta testová statistika, kterou jsme teprve hledali potom v nějakých tabulkách a koukali se, jestli je větší než, nebo menší než ta kritická hodnota. Ale vyhodí nám to přímo to péčko, tu signifikanci. Takže výsledkem závěrem není P je menší než žádná celá 0,5, už v těch tabulkách bychom našli, nebo kdybychom měli tabulky pro žádná celá 0,1 nebo žádná celá 0,01, by byly další tabulky. No. Takže je to, ta kritická hodnota je menší než tohle, nebo menší než tohle. Ne, dneska nám opravdu vyjde P se rovná a nějaký číslo. To je taky potřeba uvíst do výsledků, třeba do toho článku nebo do té diplomky. To, že někde se setkáte, že používají ještě tady to starý, že jenom řeknou, jestli že to je nebo není signifikant. Tak to už je velká chyba, to je jenom pozůstatek toho původní, toho, že v minulosti nebylo možné jako získat tu konkrétní hodnotu P. Takže se používal tam ten přístup. Dneska se opravdu potřeba tam to Pčko uvíst. A protože je samozřejmě rozdíl, jestli vám to vyjde žádná celá 0,48 nebo žádná celá 0,001. Takže když někdo řekne, že mu to vyšlo signifikantně,
na hladině žádná celá 0,5, tak automaticky předpokládám, že přede mnou chce schovat to, že mu to vyšlo těsně pod žádná celá 0,5 a že to nechce přiznat, stydí se za to nebo prostě nevěří tomu a proto použije tady ten starý způsob. Tak ne, vždycky uveďte tu konkrétní hodnotu a nikdy nezapomeňte uvést i sílu efektu. Protože ty statistické testy vám nevyhodějí jenom to péčko, ale vyhodějí vám i sílu efektu. Ne vždycky, vám to automaticky se objeví ve výstupu toho programu. Vy musíte zapátrat, kde to tam je, kde to můžete získat. Ale vždycky to hledejte a vždycky to do těch výsledků uveďte. Ať je to diplomka nebo článek. Ta síla efektu je třeba Cohenovo D, což je rozdíl mezi tou první a druhou skupinou lomeno průměr v tom daném znaku. Nebo R square, koeficient determinace, což vám zase třeba v ANOVě řekne, kolik procent variability v tom znaku, který jste studovali, vám vysvětlí ta nezávislá proměna, třeba ta toxoplasmóza. Kolik procent variabilit. Takže to vám řekne ne pravděpodobnost, že vám vyjdou takhle extrémní data, ale to vám opravdu řeknou, okolik, jak je silný ten efekt. Protože ta pravděpodobnost, ta vám závisí i na tom, jak jste měli velký soubor. Kolik se vám podařilo nazbírat dat, čím větší soubor, tím tam budou ty existující efekty jako signifikantnější. Ale síla toho efektu, ta nezávisí na velikosti toho souboru. To vám opravdu řekne, jak je ten efekt silný. Odds ratio je taky další číslo nebo charakteristika síly efektů, když vám vyjde, že ty nakažení mají 2,7x větší pravděpodobnost dopravní nehody, tak to 2,7, tak to vám ukazuje sílu efektu. To by nemělo záležet na tom, kolik těch jedinců jste vyšetřili, jak máte velký soubor, samozřejmě závisí, protože v malém souboru se vám projeví náhoda. Ale když to 50krát zopakujete, nebo 50 tým vědeckých zopakuje tu studii, tak by jim to v průměru mělo být stejně, ta síla. Takže vždycky uvádět P a tímto způsobem a vždycky uvíct nějaký měřítko síly efektu. Tak, jaký hypotézy můžete testovat? No, zatím jsme si říkali, před chvílí jsme si říkali hypotézu o rozložení. A to se používá kvadrát nebo kolumbovou směnou test. Předtím jsme hodně mluvili o hypotézách o polosti, že se nelišejí muži a ženy třeba ve vejšce, nebo nakažený a nenakažený, inteligenci. Takže to jsou hypotézy o poloze. Když máme dvě skupiny, tak použijeme T-test. Když máme víc skupin a zajímá nás, že se mezi těma skupinama někde jako vyšnej, tak použijeme ANOVu. Dneska použijeme General Linear Models a to je odmnožina. Hypotézy o rozptylu, že mezi nakaženými a nenakaženými není rozdíl v tom, jaký mají rozptyl ty data mezi nakaženýma a jaký mají rozptyl mezi nenakaženými. Velmi často zjistíme, že průměr mají dvě skupiny stejné, ale zejména ty nakažený, tak mají mnohem větší rozptyl, protože u některých ta nákaza vyvolá, že budou inteligentnější a některý, že budou hloupější. Takže tohleto
tím, že prostě jsme polymorfní, to lidské populace jsou polymorfní, není to, jsme jako inbreední myši, tak stejný faktor působí často jinak na jednoho člověka a jinak na druhého, takže se to neprojeví na té průměrné hodnotě, ale projeví se to na tom rozptylu. A nebo když si necháme namalovat ten houslovej graf. No a hypotézy o vychýlení hodnotách, to nás zajímá třeba, jestli ten člověk, který měřil 219 cm, tak jestli je to možný v té populaci, anebo jestli teda si z nás dělal jenom srandu. Na základě rozptylu v těch datech, tam, kde se shromadil ty ostatní data, tak můžeme z toho odhadnout, s jakou pravděpodobností teda opravdu je takhle extrémně, jestli patří ještě do toho rozdělení, rozložení do té skupiny, anebo jestli je to něco opravdu divného, co tam radši nebudeme dávat. No, kdybychom to dělali subjektivně, tak jako samozřejmě nám to oponenti vytknou, ale když to uděláme na základě nějakého takovéhohle testu, zejména když si tu studii předem předregistrujeme a řekneme, že na začátku otestujeme, jestli tam nejsou vychýlené hodnoty a ty disky odstraníme, tak nemůžou nám to nějak vytýkat v tom. A zvýšíme si sílu těch testů, které budeme mít. Tak, vrátíme se k tomu, co děláme nejčastěji, a to je testování hypotéz o polozi. Výběr té vhodné metody závisí na typu proměny a na typu dáku. Nejdřív teda, jaký rozlišujeme typy proměny, tak důležitý je, že máme cílové proměny nebo taky závislé proměny a vysvětlující nebo taky nezávislé. No, takže jako když studujeme vztah mezi autonehodama a toxoplasmózou, tak ta toxoplasmóza je ta nezávislá proměna, ta vysvětlující proměna. A to, jestli havaroval nebo nehavaroval, tak to je ta cílová proměna. Těžko by to mohlo být naopak, že jestli havaruje, tak to asi při té havárii se toxoplasmózou nejspíš nenakazí. Takže když tam najdeme nějakou závislost, tak je jasný, že jako je vysvětlující proměna ta toxoplasmóza a cílová proměna, ta závislá proměna je ta, jestli havaroval nebo nehavaroval. Kromě těchto těch dvou základních typů, někdy je to těžký víc, co je ta vysvětlující a co je ta cílová, ale to záleží na tom, co my vlastně studujeme. Pak studujeme vliv toxoplasmózy na inteligenci, tak bude toxoplasmóza ta vysvětlující a inteligence ta cílová. A když budeme studovat vliv inteligence na pravděpodobnost nákazy, tak to bude opačný. Takže nebo to jako hypotézu zrovna testuje. Někdy je to relativní, co je vysvětlující, co je vysvětlovaná. Kromě těchto dvou základních typů ještě rozlišujeme takzvaný houšivý proměnný konfoundy, což jsou taky vlastně ty vysvětlující proměnný, ty nezávislý, ale ty nás v dané souvislosti nezajímají. Ty ovlivňují taky třeba tu inteligenci, což může být třeba věk, nebo já nevím co, ještě dalšího, ale v dané souvislosti nás to nezajímá a my potřebujeme ten jejich rušivý vliv odfiltrovat. No, statisticky odfiltrovat efekt toho třeba věku. Taky třeba věk. Nebo vynání, jestli byl pod vlivem alkoholu nebo nebyl. No, to taky ovlivní a samozřejmě prostě musíme se pokusit to filtrovat. A většina těch statistických metod, ne, všechny samozřejmě ten test to neumí,
ale řada těch statistických metod, všechny metody mnohorozměrné statistiky, tak umožňují odfiltrovat v nich ty ušivé proměny. Proměny pak dál můžeme rozlišit na kvantitativní a kvalitativní. Jako ty kvantitativní můžeme nějak uspořádat podle velikosti, ty kvalitativní nemůžeme, jako třeba barva očí. Tam není nějaký přirozený nebo země jednotlivý, který nás nezajímá. Prostě Češi, Američani, Francouzi, prostě tam nemůžeme nějak přirozeně uspořádat. To je prostě kvalitativní a kvalitativní proměna. Z hlediska statistiky je důležité rozpoznat, rozlišovat spojité a nespojité. Je to dokonce důležitější, než rozlišovat kvantitativní a kvalitativní. Protože ty spojité, tam ta veličina může nabývat v podstatě jakýkoliv hodnoty, třeba vejška tělesná. Zatímco ty nespojitý, tak tam ty můžou nabývat jenom určitých hodnot. Který samozřejmě někdy to závisí na přesnosti měření, ale i to se jako zahrnuje do té, prostě tak jsme ty data nazbírali a tím pádem tam můžou se vyskytovat jenom ty a ty hodnoty. Jo, třeba když necháme, aby ti lidi hodnotili, jak moc je zrušuje ladnost pohybu toho budoucího partnera a mají to ohodnotit na stupnici 1 až 4. 1 absolutně ne, 2 spíš ne, 3 spíš ano, 4 velmi. To velmi často používáme, takovýhle škály, nespojitý škály. A potom ty naše data opravdu jsou nespojitý a musí se na to používat určitý metody statistický testy, které umějí pracovat s těmito nespojitými veličinami. Mezi nespojitý pochopitelně patří i ty kvalitativní hodnoty. Prostě kategoriální nebo nominální. Takže nespojití jsou kategoriální, nominální a ordinální. Ty spojití jsou jenom ty echt, jako třeba ta váha, výška. Ordinální to jsou ty, které můžeme uspořádat do největších, nejmenších. No, to byly třeba to, jak moc souhlasejí, jak moc je vzrušují. Zrušuje ta ladnost pohybu. Tam víme, že ten, který dá 4, tak to zrušuje víc než ten, který dá 3, ale nevíme o kolik víc. A jestli rozdíl mezi 4 a 3 je stejně velký jako mezi 3 a 2. Tam nevíme, jak jsou ty škály, no, ale víme pořád. Zvláštní kategorie dat jsou binární data, protože ty můžou být jako muž, žena, takže teoreticky vlastně je nemůžeme uspořádat od největší k nejmenší. Ale tím, že jsou jenom dvě možnosti, tak můžeme použít velmi často testy statistické, které jsou primárně určené na ordinální data. Jo. Takže to jsou jediný kategoriální data, ty binární veličiny, které můžeme analyzovat i za pomocí teda dat primárně určených na ordinální data. Tak a tuhle tu tabulku si můžete i obsat, i když samozřejmě máte na všech těch slidech, ale rozhodně byste si ji měli naučit, protože tady vám to umožní odhadnout, po kterých z těchto metod šáhnout,
když budete mít určitou kombinaci těch cílových a těch vysvětlujících vlád. Takže když budete mít jak cílovou, tak vysvětlující kategoriální, tak použijete kontingenční tabulky. Když budete mít vysvětlující kategoriální a závislou spojitou, tak použijete buď to t-test nebo ANOVU, ANOVA analýza variace, kterou z nich použijete, záleží na tom, kolik kategorií vlastně ta veličina má, ta závislost, ta vysvětlující. Když jenom dvě kategorie, muži, ženy, nakažený, nenakažený, tak musíte použít t-test. Když těch skupin bude víc, Angličani, Francouzi, Američani, tak musíte použít ANOVU. V případě, že máte vysvětlující spojitou a cílovou závislou kategoriální, tak použijete logistickou regresi. To je třeba příklad, když vás zajímá, co určuje, jestli se nakazíte nebo nenakazíte do toxoplasmózy. Takže ta cílová je nakažený, nenakažený, a ty vysvětlující je třeba, jak často jíte syrový maso, jestli máte kočku, jestli si umýváte zeleninu. Takže zase na nějaký škále odpoví, jak často třeba jí syrový maso. A na základě tady jen z těch vysvětlujících určíte, jakou pravděpodobností třeba bude nakažený nebo nenakažený. Když máme jak vysvětlující, tak cílový máte spojitý, tak použijete lineární regresi. A když máte vysvětlující, ordinární a spojitý, i spojitý, a cílovou máte kategoriální, tak zase můžete použít logistickou regresi. A když máte cílovou spojitou, tak použijete ANKOVU analýzu kovariance. Ve skutečnosti dneska v řadě balíků programů vlastně tam máte možnost udělat general linear heist test GLM a nebo GL ZM. A ten vlastně nastavením parametrů toho testu se vám automaticky vybere ten příslušný test, co se má použít. Ale tohle byste měli znát, minimálně do okamžiku, než budete ke mně na zkoušku, teda ještě potom, než odejdete ode mě ze zkoušky, tak tuhle tabulku byste měli opravdu znát. Tady, no, tak, tady jsme říkali vztah spojitý a spojitý, že nám to umožňuje, že na to použijeme lineární regresi. No, ono jde o to, jestli víme, co je závislá a nezávislá proměna. Okamžitě, kdy to víme a víme, která z nich je zatížená chybou a kterou známe přesně, tak můžeme použít regresní analýzu. A výsledkem bude regresní koeficient beta, což je v podstatě směrnice přímky, kterou na XY grafu proložíme těma bodama. Testujeme pravděpodobnost, test nám určuje pravděpodobnost, že ta přímka je rovnoběžná s osou X.
tam žádná závislost není. V případě, že nevíme, co je závislá a co nezávislá, nebo že víme, že obě ty veličiny jsou zatížené chybou měření třeba, tak musíme použít korelační analýzu. Tam tím správným výsledkem je koeficient korelace a ta těsnost toho vztahu, to nám určuje koeficient determinace, to R square, což je teda to, ten podíl vysvětlení variability. Kolik variability v té Y veličině nám vysvětluje ta X veličina. No, ve statistických programech je to trochu zamlžený. Většinou vám ta analýza vyhodí obojí. No, takže jakoby najednou uděláte i korelační regresní analýzu, ale vy musíte vědět, co máte interpretovat potom. Jo, co z toho dát třeba do výsledku. No, ono správně jako v biologii byste asi měli používat především tu korelační analýzu, protože není splnění to, že by jedna z těch veličin nebyla zatížená chybou. Ona v reálu je, ale vzhledem k tomu, že by nemusí být zatížená chybou, ale v těch datech, které máte, prostě někdo je naměřil a s nějakou přesností jenom tím pádem i tam bude chyba. Takže to, ta regresní analýza úplně kušer vlastně není. Význam toho regresního a korelačního koeficientu, to je nejví, co ukáže na tadyhle těch grafech. Tadyhle ty dva mají stejnou směrnici, takže mají regresní koeficient stejný. Ale vidíte, že v tomhle případě jsou pěkně ty bodíky nahloučeny kolem té přímky. A tady jsou kolem ní, jako dělají takový ošklivý zvuk, takovou elipsu. No, takže mají stejný regresní koeficient, tyhle dvě závislosti, ale tamhle má nižší korelační koeficient. Takže ten korelační koeficient nám říká, jak dobře to sedí na ty přímce. No a tahle ta má teda, naopak ta má poměrně vysoký korelační koeficient, sedí hezky na ty přímce, ale má nižší regresní koeficient, nižší, menší sklon má. Tak, ke všem těm metodám existují nějaké neparametrické metody, které musíme použít, když nejsou splněny předpoklady toho platnosti těch statistických testů. Třeba to, že nejjednodušší je, že tam není, že ta závislá proměna nemá normální rozdělení. Pozor, tohle je dobrý, a to se moc neví, předpokladem třeba toho testu už není, že by ta nezávislá musela mít normální rozdělení. Jo, takže to, na to se dost často zapomíná a zbytečně se obracíte na neparametrické metody za situace, kdy byste mohli použít ty parametrické, které mají většinou větší sílu. Takže tady máte nějaký přehled takový, který testy použít, který varianty těch testů použít. Já nejradši prostě si v té explorační fázi toho výzkumu vyzkouším obojí, protože to, když jinak vycházejí parametrický a jinak parametrický testy, tak to signalizuje, že je něco divného s těma datama a že je potřeba se na to podívat jako podrobněc. Když něco vyjde nějak neparametrickým, tak parametrickým testem stejně, tak jsem spokojený. A nejspokojnější se prostě můžu udělat permutační test, tam jsem jako nejvíc, jako si jistý, že to zprávám. Tak to platí k tomu. Takže jako tohle vlastně do statistiky nepatří, že jo, tam jako já si v těch randomizačních metodách, já si to vyzkouším a žádný jako
výpočty tam vlastně neprovádím, já si to vyzkouším. Takže vřele doporučuju tam, kde se kde můžete použít nějaký randomizační test, tak ho použít. Tak a teď nějaký příklady, aby bylo jasný, co chtěl použít. Takže mám tady Angličané a Francouzi a mám tady jejich vejšky naměřený, natýkal jsem si tam na Karlově mostě cizince a změřil jsem, jak jsou velký a zajímá mě, jestli Francouzi jsou v průměru menší než Angličané. Tak, co použiju? Co je závislá proměna, pro co chci vysvětlovat? No, ta národnost, že? Takže co to je za proměnou, tak ta asi nebude teda kvantitativní, ta je kvalitativní. A co je ta nezávislá, ta zase není kvantitativní, ta je kvalitativní. A jsou to ale jenom dvě varianty, takže použiju co? T-test, ano. Tak, tady mám manžele Novákovi, Horákovi, Dolákovi, Zeleňákovi, Červenákovi a zajímá mě, jestli existuje nějaká korelace mezi vejškou partnerů. Jestli ty velký ženy mají velký muže a malý ženy malý muže. Takže, co použiju tady? Co je cílová? A to je kvalita, to je kvantitativní, spojitá veličina, co je prostě vejška ženy, že jo? Takže to je spojitá, vejška muže je taky spojitá, tak použiju co? Linární regresi. No, ale tady nevím, co je závislá, co je nezávislá, takže radši korelační analýzu. Poslukárně 80 žen a 70 mužů, no teď jich tady podstatně míň. Jak se podařilo reformovat moduly, tak z 270 posluchačů v tohohle kurzu to kleslo na 150. Což bylo účelem teda té reformy, co se udělala. Opakovaně v hospodě mě ubezpečili ty autoři. Ne, nešlo jenom o tady tuhle přednášku, šlo o přednášky, které pořádá katedra filozofie a její přírodních věd. Aby náhodou mě tam nechodilo moc studentů, tak jsem dělal sanitární kordon kolemní, speciální modul, do kterého se dali všechny ty přednášky, co nabízíme. A přidali se tam teda ještě kurz práce s izotopy a co ještě? A s laboratorními zvířaty, aby teda si mohli nabrat nějaký kredity i dílí a přitom náhodou se neušpinili něčím, co jako trochu připomíná filozofii. Takže tehdy bylo 80 mužů a 70 žen nebo víkendu a 23 mužů žen usnulo a žen usnulo 24. A teď nás zajímá, jestli spáči jsou stejně zastoupení mezi muži a ženami. Takže vysvětlující nebo vysvětlovaná ta je usnul, neusnul. Takže co je to, jaký má charakter? No, je to nominální, prostě tam, anebo v tomhle případě binární, muž, žena, taky binární, takže co použiju? Cože? Kontingenční tabulku. Má krevní skupina vliv na inteligenci, tak jsme udělali velkou studii, kde jsme
zjistili, jaký mají lidi krevní skupiny a podívali jsme se, nechali jsme udělat inteligenční test. Tady jsou výsledky a zajímalo nás, jestli má krevní skupina vliv na inteligenci. Takže cílová proměna je inteligence, vysvětlující je co? Krevní skupina, co to za charakter? Jaký to má? To není virální. Kategoriální. No, takže použijeme analogu. Tady máme, tady zjišťujeme, jestli má vliv bydliště, jestli má velikost bydliště vliv na pravděpodobnost infekce. Máme tam, u každého je napsaný, jestli je infikovaný nebo není infikovaný, jestli teda pochází z vesnice, města, městečka nebo z Prahy. A máme tady, víme, jak je kdo starý. Tady použijeme co? Cílová je binární, infikován, neinfikován a vysvětlující je jedna velikost bydliště a jedna věk. Takže nějaký, tady v tom případě řekněme spojitá, tady ordinální. Tak co použijeme? Čiže neslyším. Máte tabulku, jak sám kouknu, ne? Logistickou regresi. Tak. A teď si uděláme pět minut přestávku. Pobědnou tady kolem dokola, je kolem dokola, to nejde, to tam udělí. A prosím vás, vypnout. Ty data musíte mít naměřený s dostatečnou přesností, musíte je před analýzou zkontrolovat, odstranit případné chyby a rozhodnout, co uděláte s těma spornými případy. Něčeho nebude jasný, tak co s tím uděláte. To musíte vědět taky předem. A musíte vědět, jak ošetřit odlehlý a vzdálený hodnoty. No, taky s tím něco udělat. Pak musíte provést kontrolu, jestli ty vaše data splňují podmínky toho testu, který chcete použít. Když se ukáže, že ta cílová proměna třeba nemá normální rozdělení, tak musíte použít neparametrickou metodu nebo randomizační metodu, nikoli tu parametrickou metodu, jako třeba T-test nebo ANOVU. Vždycky v některých případech, když tam zjistíte, že nesplňují ty podmínky, tak můžete
ty data transformovat a oni je začnou studovat. Biologie je velmi častý log normální rozdělení. Protože je to takový, že to nedělá takový ten zvon, tu zvonovitou křivku, kterou očekávají ty parametrické testy, ale je to zešikmená. No? Na té jedné straně, jako je tam, to klesá pomalý. Tak v takovém případě velmi často pomůže transformace. Že když ty hodnoty z loga vyměňujete, tak najednou to udělá tu normální křivku, tu osobu. A na těch zlogaritmovaných datech můžete potom použít ten test, který předpokládá tu normální. No, úplně bez problémů. Když vám to ještě pořád nebude tak, jak chcete, tak to můžete zlogaritmovat dvakrát, zlogaritmovat ty logaritmy. Prostě můžete udělat, jakou chcete transformaci, abyste se dostali k tomu normálnímu rozdělení. Ale samozřejmě v metodice pak musíte uvíct, co jste s těma datama dělali a když budete vypovídat o těch výsledcích, tak musíte mluvit, že teda se nelíší vejška, ale logaritmy vejšek třeba. Existují i jiný typy transformace než logaritmování. Dost často pomůže arcus sinus nebo odmocninová transformace. Můžete si vymyslet cokoliv, jakmile se dostanete k těm normálním datům, tak je to perfektní a můžete ukázat. Samozřejmě nepomůže vám transformace, když tam budou ty data třeba nějaký bimodální, že tam budou, ten histogram bude dvouvrcholový nebo více vrcholový, tak to už nenajdete transformaci, která by vám to vrátila. Takže v tom případě budete muset poušáhnout po těch neparametrických testech. Méně testů je někdy, řekl bych, skoro vždy více. Takže se snažte a netestujete v rámci studie strašně moc proměny, protože byste museli provést korekci na vícečetní testy, protože to péčko to vám řekne, jak, s jakou pravděpodobností vám vyjdou takhle divný data, v případě platnosti úlohy hypotézy, ale jenom v tom jednom testu. Když těch testů uděláte víc, tak ono v jednom z nich vám to vyjde takhle divně i náhodou. Jo? Když uděláte 20 testů, tak je velká pravděpodobnost, že v jednom z nich prokážete na hladině žádná 0,5 existenci toho efektu, i když tam vůbec žádný efekt nebude. No? Takže to se dá ošetřit třeba tím, že uděláte z těch vašich měření, uděláte na nich faktorovou analýzu a místo 20 parametrů budete studovat ty 3 faktory, které vám z toho vyjdou. Zredukujete si to. My o korekci na vícečetný testy budeme se bavit ještě při interpretaci statistických výsledků. Takže tohle já vám připomenu. Takže snažte se nehromadit testy a když jste jich dělali v rámci té studie hodně, tak musíte vědět, že musíte provést nějakou korekci na vícečetný testy. Jednostranný test je dvakrát citlivější. Tady si uvědomte, tady jsme použili jednostranný test. Jo? Nás nezajímalo, jak často se vyskytne kombinace, že tam padne 6x orel na tý věc. Jo? Protože to nezajímalo ty konšele. Jo? Protože jako to by prohrál ten dotyčnej. Oni řekli, že má sfalšovanou vinci, aby vyhrál. A kdyby jsme tam dali dvojku, tak by to už vyšlo úplně jinak, že jo? Tak by to číslo bylo dvakrát větší. Ale to nás nezajímalo. Takže my velmi často testujeme jednostrannou hypotézu. Nikoliv to, že nakažení a nenakažení mají stejnou inteligenci,
nebo že mají různou inteligenci, ale testujeme, že ty natažené ženy mají vyšší inteligenci. Třeba kvůli tomu, že už nám to vyšlo v nějaký jiný studii a chceme to ověřit. Takže v takovém případě použijeme jednostranný test, což ve většinu případů je tak, že se spočítá dvoustranný a potom to péčko, co nám vyjde, tak se vydělí dvěma. Ale zase, musíte mít předem předregistrovanou tu studii a jasně napsaný, kterou hypotézu budete testovat a že to budete testovat jednostranným testem. Protože ne, že když vám to nevíde dvoustranným testem, tak se aj já budu testovat. Ono vlastně by to mělo být, takže budou vyšší tyhle ty, tak já to dělám jednostranným testem a ono vám to vyjde signifikantně. Ne, to je podvod. Jo? To je zneužití statistiky a to je opravdu podvod. Takže nejdřív se musí ta hypotéza předregistrovat, co budete opravdu dělat, anebo musí být dobře zdůvodněný, proč má cenu jenom ta jednostranná hypotéza, pak teda můžete použít jednostranný test. Jo, to vám říká, ten dvoustranný vám řekne, že z 5% pravděpodobností vám to spadne buď sem nebo sem, mezi ty extrémy. Jo, ale když vy předem už víte, že vás zajímá, že opravdu jenom to, že to spadne semhle, tak jako můžete to číslo vydělit dvěma to péč. A je ten test citlivější. Pozor na rozdíl mezi základním a výběrovým souborem. Třeba od té testu, tam je to nejjednodušší, ale tam se s tím setkáte nejčastěji. Buď to porovnáváte dva výběry, a nebo porovnáváte jeden výběr se všema, a nebo s teoretickou hodnotou. Prostě víte z nějakých přehledů, že třeba výskyt toxoplasmózy v České republice mezi muži je tolik a tolik, tak porovnáváte výskyt toxoplasmózy třeba u studentů přírodovědecké fakulty s tou teoretickou hodnotou. No, a tím pádem ta teoretická hodnota není zatížená chybou a můžete a ten test, když ví o tom, že ta hodnota není zatížená chybou, tak je mnohem citlivější. Tak má větší sílu. Tady je případ, kdy jsme studovali, jestli lidi hodnotějí sobě podobný lidi jako důvěryhodnější. Tak jsme při prvním, když nám přišli lidi na první pokus, tak jsme si je vyfotili a za rok jsme je pozvali na jiný pokus, kde jsme jim promítli morfované fotky. Měli jsme udělanou fotografii jako průnik asi 5 lidských tváří a namixovali jsme do nich rysy toho člověka, který to šel hodnotit. Jo, jsme přidali ty rysy, anebo jsme naopak odečetli. Takže hodnotil asi 15 tváří, neexistujících tváří, protože to byly takzvané kompozity, že to bylo složené z různých lidí. A polovinu z nich byly nepodobný a polovinu podobný. Je to stejný kompozit a tadyhle odečtený rysy tváře toho hodnotitele a tady přečtený. No a kdyby neexistoval vliv a promítli se jim tam oboje a měli říct, který z nich je sympatičtější. A měli říct o kolik teda, jo, na nějaký stupnici, nebo důvěryhodnější. No a kdyby tam nebyl efekt té sebepodobnosti, tak by stejně často
měl říct, že byly to tak, ty podobné a to ty nepodobné. Pořadí se prohazovalo samozřejmě. Takže se to hodnotilo s teoretickou hodnotou nula, že ten efekt, že ve stejný, že stejně budou hodnotit ty nepodobné jako podobné. No a tím pádem se mohl použít ten jednovýběrový test a ten je citlivější a prokázali jsme, že to skutečně hraje roli ta podobnost, že to jak, a je to v tom očekávaném směru, že ty, kteří jsou nám podobnější, tak hodnotíme jako důvěryhodnější. Párový test je silnější než nepárový. Tady nás zajímalo, ono nás tam zajímalo, tuhle studii toho víc, ale zajímalo nás mimo jiný, jestli vnímáme jako větší nebezpečí, když to nebezpečí přichází zleva, nebo když to nebezpečí přichází zprava. Samozřejmě zajímalo nás to i z hlediska leváku a praváku, ale to už tam, to teď není podstatné. Takže mohli jsme to, takže jsme je posadili k tomu počítači, a promítalo se tam asi 30 takovýchhle nějakých zvířat, nebo 40. A jednou se jim promítli, jakože část, mohli jsme to udělat dvěma způsoby. Jednak jako párovým testem, nebo jako nepárovým testem. Ten, kdybychom to udělali nepárovým testem, tak bychom prostě některý z těch zvířat ukázali, že útočí zleva a některý zprava. A měli bychom tam 40 druhů zvířat a půlka by šla zleva, půlka zprava. No, ale to by nebylo moc citlivý. Lepší je jim tam dát, zamíchat ty zvířata a každý jim tam dát dvakrát. A jednou, že útočí zleva, a jednou, že útočí zprava. Jo, a potom jsme se nedělá prostě to, že bych odhadoval té testem porovnával nebezpečnost zvířat, který jdou zleva a který jsou zprava. Ale vždycky bych si vzal tu dvojici. Odečet si nebezpečnost útočí zleva minus nebezpečnost zprava. A na tyhle ty rozdíly, těch už by nebylo 40, ale jenom 20, tak ty bych porovnal jestli jsou nulový, protože prostě by měly být nulový, kdyby tam nebyl rozdíl. Jak to dopadlo, vám nepovím, protože ta kolegyně, která to měla vyhodnotit, tak to vyhodnotila, pak tvrdí, že ztratila počítač a že prostě se jí rozhodlo. Nikdy se tady ta studie bohužel nedokončila. Máme na to obrovský data, protože jsme, kdo si udělá dotazník Critters, tak tam si bude hodnotit taky tyhle zvířata. A takže, kdyby vás to někdo to zajímalo, tak máme krásný data, můžete si je vyhodnotit. A ukojíte svoji zvědavost, jak ono to vlastně je zprava zleva, jestli to souvisí s leváctvím a praváctvím. No. Párový test je mnohem citlivější a tam, kde můžeme, tak použijeme ten. Takže my, když chceme zjistit, jestli toxoplasma ovlivňuje váhu vyšší, když nakazíme, jestli teda to ovlivní zdravotní stav třeba, tak to uděláme tak, můžeme udělat, že 30 vyšší nakazíme, 30 nenakazíme a budeme porovnávat, že jsou těžší. Ale lepší je, když zvážíme ty myši před pokusem všechny, pak ty samé myši zvážíme po pokusem, a zjistíme, jaký bude váhový přírůstek těch nakažených a váhový přírůstek těch nenakažených. Protože tím odfiltrujeme strašně moc variability, která jinak v tom souboru bude a bude to mnohem citlivější. Takže párový test tam, kde můžeme udělat to uspořádání, když jsme použili párový test, tak je to vždycky mnohem lepší. Šuplíkový efekt. Pozor při analýze již publikovaných dat. Nutno použít nějakou jednoduchou metodu. Jako, že bychom zprůměrovali výsledky třeba síly efektu, jak to vyšlo v těch 30 studiích. Na to musíme použít už nějakou metodu metaanalýzy.
A hlavně musíme vždycky uvažovat, i když používáme tu metodu metaanalýzy, o které taky budeme mluvit v jedné z těch posledních přednášek, tak musíme uvažovat, že existuje něco jako šuplíkový efekt a že je možný, že ty studie, které neodhalily ten efekt, nebo odhalily opačný efekt, tak ty nebyly publikované. Jo, že neexistuje stejná pravděpodobnost, že člověk odpublikuje článek, který ukazuje, že tam je zajímavý efekt nějakého faktoru, jakože jako publikuje, když tam není ten efekt. Takže nespolíhejte na to, že jenom mechanicky se kouknete, komu to údajně vyšlo tak a komu opačně. Prostě je velká pravděpodobnost, že řada těch studií mohla být opačně, ale ty nebyly publikovány. Jsou metody, které odhalejí, že tam takovýhle nepublikovaný data jsou, že musí být po šuplíkách. Ukážeme si zase jedný z těch posledních přednášek. No a osmá rada dodatečná, myslet, zejména když interpretujete výsledky. Nestačí, když něco spočítáte, musíte tomu rozumět, tomu, co jste spočítali, a musíte uvažovat, jestli vám to nemohlo, jestli to není nějaký artefakt, jestli jste nemohli dělat nějakou. Tak, takže tím bychom skončili, můžete to si vás vyvinout.